Dobrý večer. Good evening. Toť vše. Jak praví klasik, bylo to krásné a bylo toho dost. Pražský mikrofestival 2020, 12. ročník přehlídky umělecké tvorby a festivalu psaní, výtvarného umění, videa a živých vystoupení, tímto končí. Dovolte nám shrnout, čeho všeho jsme za uplynulé tři večery byli svědky a ještě jednou poděkovat všem, bez jejich práce a pomoci by se to nezdařilo. That's all, folks. Prague Micro Festival 2020, the 12th edition of the Festival of the Arts, a festival of writing, art, performances and video, is hereby over. Let us, by way of goodbye, sum up what we witnessed over the last three evenings and thank one more time to all without whose work and help this would not have come to a pass. V hlavním programu jsme si vychutnali texty a videa čtení 13 autorů z plné desítky různých zemí světa. Děkujeme tímto jim všem. Jmenovitě jsou to Enis Maci, Kýra Pietrek, Artis Ostups, Sheila Mannix a Dragana Mokan, kteří četli v pátek, Paul Hawkins, Sarah Scotthorne, John Treffrey a Richard Makin, kteří četli v sobotu, a konečně Natasha Velikonia, Johnny Pulp, Nina Dragičevič a Herman Sierra, které jsme slyšeli dnes. The main program of this year PMF has featured 13 readings of authors from over 10 countries who have kindly sent us their text and pre-recorded readings. Our thanks go to them all, namely Kira Pietrek, Enis Maci, Artis Ostups, Sheila Mannix and Dragana Mokan, who have read on Friday, Paul Hawkins, Sarah Scotthorne, John Treffrey and Richard Makin, reading on Saturday, and finally, Natasha Velikonia, Johnny Pulp, Nina Dragičević and Herman Sierra, who have read today. Po čteních následovala hudba a umění, včetně vystoupení taneční skupiny Noir, performativní přednášky skupiny Adoaptive a vystoupení performerů Tyko Sai, Orchida Brakula a Valéna Sandoval a Loretta Lau, stejně jako hudební sety Autopoetika a Ellie Anders, jakož i zpěvačky Roxanne. The readings were followed by music and art, including performances by Noir Group, Ado Aptiv Group, Tyko Sai, Orchida Brakula and Valéna Sandoval and Loretta Lau, as well as music gigs by Autopoetic and Ellie Anders and Roxanne. To není vše. V rámci PMF 2020 se také konalo kolokvium na téma krize a SOS, na kterém jsme vyslechli debatu zahraničních hostů Bogna Konior, Mark Horvát, Adam Lovas a Robin McKay z teoretiky místní pražské scény. Kolokvium druhý den doplnila panelová debata o současných malých nakladatelstvích, na níž vystoupily takové výrazné osobnosti současného anglofonního vydavatelství jako Andrew Wilt, Manuel Marrero, Sarah Scotthorne and Simon Hutchinson. There was more. Part of PMF 2020 was a colloquium on the subject of May Day, featuring some very special guests from abroad, Bogna Konior, Mark Horvat, Adam Lovas and Robin McKay, in a conversation with the local theoretical scene. This was followed by a roundtable on contemporary small presses and radical publishing on Saturday, featuring such important independent publishers as André Wilt, Manuel Marrero, Sarah Scotthorne and Simon Hutchinson. To stále nebylo vše. Dnes jsme si vychutnali promítání krátkých filmů z dílny umělců Dustina Breitlinga, Michaela Rowlanda a Joe Blinn, po kterých následovala řada knižních videokřtů, na kterých Pražský mikrofestival slavnostně uvedl nové knihy Louise Armanda, Phila O'Neila, Aleše Čermáka a Johnnyho Palpa. Toto vše, jak sami myslím uznáte, překonalo veškeré hranice mikro. There was even more. Today we have enjoyed a short film screening segment featuring the work of Dustin Breitling, Michael Rowland and Joe Blinn, followed by a series of PMF book launch video presentations, which saw the launches of new books by Louis Armand, Phil O'Neill, Aleš Čermák, and Johnny Pope.
nothing micro about any of this, you would agree. Závěrem se tedy sluší poděkovat všem, bez jejichž pomoci by letošní mikrofestival nemohl být takto makro. Nic z toho, co jsme právě uvedli, by nebylo možné bez tvůrce nových webových stránek PMF, pana Lloyda Dana, a bez technického zabezpečení celé akce, jmenovitě našich drahých milých techniků Tomáše Mládka a Pavla Osvalda. Děkujeme též přátelům v komunitním centru Punktum, kteří na zdar letošního ročníku dohlíželi zpovzdálí. Už se nemůžeme dočkat, až se zase uvidíme naživo. In conclusion, we would like to thank all those without whose help and support this year PMF could not be this macro. None of what we arranged would be possible without the creator of our new website, Mr. Lloyd Dunn, and our fabulous tech support, Tomáš Mládek and Pavel Oswald. Our thanks also go to our friends at the Punktum Community Center, who have been overseeing the success of PMF from afar. We cannot wait to see you guys live. Náš velký dík patří celému organizačnímu výboru, tedy našim přátelům a kolegům Luizi Armandovi, Vítu Bohalovi, Jeffreymu Howovi, Duně Ilič, Narmin Ismijevě, Lence Malé, Samíře Mekives a Tomáši Veselému za profesionální, i když občas partizánskou práci. Let us one more time thank the organization team, who have worked tirelessly on making it possible for the following three evenings to take place, namely Louis Armand, Vít Bohal, Jeffrey Ho, Dunja Ilič, Narmin Ismijeva, Lenka Mala, Samira Mikibes and Tomáš Veselý. Nakonec poděkujeme těm nejdůležitějším, tedy za velkorysou podporu našich sponzorů a partnerů. Jsou jimi Ministerstvo kultury České republiky, Magistrát hlavního města Praha, Versopolis, Organizace Lotyšská literatura, Slovinský knižní klub, Velvyslanectví Irské republiky v Praze a Filozofická fakulta Univerzity Karlovy. Také bychom tímto rádi poděkovali našim mediálním partnerům, časopisům A2 a Tvar, jakož i Českému rozhlasu Vltava. Všem moc děkujeme. Last but not least, the biggest thanks go to those generously supporting us, our sponsors and partners, the Czech Ministry of Culture, Prague Municipality Grant, Versopolis, the Slovene Writers Association, the Slovenian Book Agency, the Organization of Latvian Literature, the Irish Embassy in Prague, and the Faculty of Arts at Charles University. PMF also wishes to thank our media partners, A2, Tvar, and the Czech Radio Vltava. Thank you all so much. A dlouhou šňůru díků uzavíráme poděkováním vám, divákům a fanouškům PMF. Bez jejich přízně a zájmu by nic z těchto tří dní nemělo smysl. Zachovejte nám prosím obojí. PMF 2020 tímto úplně nekončí. Po zbytek roku budeme zpracovávat videa a vylepšovat webový archiv tak, aby letošní ročník mohl dál žít svým životem. Dneškem také začínají redakční práce na antologii PMF 2020, toho nejlepšího z textů, které na festivalu zazněly. Antologie vyjde do konce tohoto roku. The long list of thank yous needs to conclude on a note of gratitude to you, fans and viewers of PMF, without whose interest none of the past three days would make any sense at all. Keep up the good work. As will PMF 2020, which is not quite done yet. For the rest of the year, we will keep processing the videos and improving our website so that this year's editions can continue living its life. Starting today is the editorial work of the PMF 2020 anthology of the best of the text read at the festival. The anthology will see the light of the day by the end of this year. PMF 2020 je mrtvo. Ať žije PMF 2021. Naschledanou na šťastném 13. PMF v příštím roce. Snad už blíže a lépe než přes počítačovou obrazovku, ale naživo a tady v Praze. PMF 2020 is dead. Long live PMF 2021. See you all at its lucky 14th edition in 2021.
hopefully closer and better than via a computer screen, but live here in Prague. Naschledanou.